Do konce příštího roku je potřeba vyčerpat finance alokované pro Zlínský kraj v rámci integrovaného plánu rozvoje území Ministerstva pro místní rozvoj. Urychleně se tak dokončuje projektová dokumentace, kterou kraj předloží ministerstvu k posouzení. Pokud bude vše schváleno, dočká se renovace nejen páternoster, ale i ostatní výtahy Baťova mrakodrapu, podlahy ve třetím patře, elektrorozvodna i vstupní prostor. Uvažuje se také o vybudování expozice v 16. patře, kde by se mohla otevřít i ta druhá část směrem k Otrokovicím a vybudovat tam nějaké lepší prostory. Prioritou jsou ale výtahy, které jsou ve velmi špatném stavu a jejich oprava musí proběhnout co nejdříve. Mimo provoz je momentálně i jedna z kuriozit sídla krajského úřadu páternoster. Vzhledem k tomu, že se jedná o kulturní památku, bude jej muset Zlínský kraj opravit bez ohledu na to, zda s žádostí na Ministerstvo pro místní rozvoj uspěje. Náměstek hejtmana ale věří, že kraj úspěšný bude. Já si myslím, že Je to pro nás všechny velice dobrá zpráva, že ty peníze prostě využijeme a pokusíme se prostavit.